vítám z tohohle videa. Dneska jsem se po několika letech rozhodl dělat prank. Ano, slyšte dobře, už to byla nějaká doba, ale já se vrátím vždycky. Stejně jako Jakub Angel nesype, tak já jsem nepřestal vnímat okruh YouTube. Takže jdeme na to. If I don't pass the trippers myself, but ask is mama. Prank na Patrika, takže jdeme na to. OK lidi, Patrik je právě teďka někde pryč a já najdu dělat ten prank, že mu vezmu flašku a hodím mu ji tady z výšky takovéhle. Jo. Prostě mu tam hodím flašku, takže jdeme na to. Ber. To je ten prank. Doufám, že Patrik nenajde. On jde sem. Ty vole, hejka, co? Já jsem ji neviděl, kámo. Neviděl. Já myslím, že tě někdo ukradl. Že Let the games begin. Hej, co se díváš? Nedívej. Kámo, ty vole, tak to bylo. To je prank. Ty vole. To je prank. To je prank. Uvidíme se u dalšího videa, jestli to přežiju. A mějte se krásně, čau.